Barčo, běž, já budu posadit. Já neumím tak dobré jako ona. Ty někdo střílel? Gorila. Ty řekni první natáčení. King, Kong, King. Tak ale kvokej! Má slivka. Zkuste opici! Ne, to ne. Cože? Ne. Ty někdo škrtí, nebo co? To je dobrá opica. Ne. Ne. Počkej. Slona. Takový. Je to špatně. Koza je lepší. To my s mámou poděláme. Vážení diváci, v Olomouci máme největší zemědělský chov koz. Lepší je velbloud. Velbloud si dá. Nečekala to.